Ahoj, dneska jsme v Šumperku a to přímo v tom nejužším centru, kde pro vás máme další trošku historickou perličku. Nejstarší zmínky o tomhletom domě jsme objevili už v 17. století a do aktuálního stavu, tak jak ho vidíte dnes, byl uveden v roce 1929. Pokud hledáte bydlení v centru a ideálně, který můžete zkombinovat s podnikáním, určitě mi zavolejte. Máme pro vás standardně připraven i bonusový materiál v podobě historky, která se tentokrát bude týkat čarodějnických procesů, takže se na vás budu moc těšit. Ahoj.